Ahoj děti, jsme na straně dvě, nadepsané A2 a pokračujeme druhým cvičením. Pojďme se na ty pyramidy podívat, ale nejdříve si přečtete linké zadání. Doplň. Ano, do těch děravých pyramid doplníme číslice. Tak a jak? Ukážeme si to na té první. Chtěl bych doplnit číslo sem do tohohle rámečku. Mám dvě možnosti, jak to řešit. Buď z téhleté trojice, anebo z téhleté trojice. Tak, teď už tady mám moc čar, tak si to smažu a vyberu si tady tu dolní trojici, protože vím, že dvě spodní cihličky, součet těch cihliček dává tu cihličku nahoře. Takže 3 plus 2 rovná se 5. No a kdybych chtěl z té horní, tak devítku rozložím na něco a 4 a to něco je 5. Výborně, takže ještě tady tu další trojici, kde nám chybí políčko, takže sčítání to nejde, musím rozkládat. Čtyři rozložím, tady jsou ty ručičky, na dvě a. Výborně, dvě a dvě. Tak rozumíte? Já si myslím, že ano, přerušte video, další dořešte samostatně. Tak, výborně. Jak vyřešíme tu druhou pyramidu? No, sčítat tady nemůžu nic, musím všechno rozkládat. Tady bych mohl rozložit. Jo, tři rozložím na jedna a dvě. Jedna a kolik chybí do tří? Dvě. A teď se mi tady ukázaly dvě cihličky vedle sebe, takže je sečtu. Dvě, Plus 5 rovná se 7. No, a tady si to mohu zkontrolovat. 3 plus 7 rovná se 10. Tohle by mělo být dobře. Tak, tady, jak jste rozkládali. No, tak, třeba tady ze spoda 5, rozložím na 1a. Nebo si můžu říct 1a, kolik chybí do 5? 4. Tak, sčítat. 1 plus 4 rovná se 5, no ale tak tady sem nemohu, protože tady nevím co. Takže musím z téhle té trojice 8 rozložím na něco a 5. 5 a kolik chybí do 8? 3, takže to je 3. A plus 5 rovná se 8, zkontrolováno. A tady 3 rozložím na něco a 1, 1 a kolik chybí do 3? 2. Výborně, tak další. Tadle vypadá podobně. A já ji vemu tady od zhora. 7 rozložím na něco a 3. 3 a kolik chybí do 7? 4. A teďka rozložím čtyřku na něco a 2. 2 a kolik chybí do 4? 2. A trojka na 2 a kolik chybí do 3? 1. Tak, řešení? Jo, všechno zeleně. No a co vy? Taky by se vám to rozsvítilo zeleně. Ono je trošku náročnější cvičení, ale nebojte, my se k němu ještě dostaneme a určitě si na něj vzpomenete a bude to řešit vždycky perfektně.